To jsem se dneska vyspal. Ahoj, čoklíku. No, pojď se mnou na procházku. Tak kterou uniformu vojenskou si teďka vemu? Moje staré dobré holínky. Staré dobré kaťata. Vestičko. A nakonec mohl bych si dát nějakou tu svačinku, třeba dobré jablko. Mňam, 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 mňam. Ještě jedno si nechám jako svačinku. Pojdu se před začátkem školy podívat na televizi nahoru. Dávají formule, ty mám strašně rád. Jeď, Alonso, jeď. Ne, vyhrál to zase ten Schumacher. Tak jo. Kolik je hodin? Mami, kolik je hodin? 7:55. Tak to bych už měl jít do školy. Nezapomeň zamčít. Dobře, mami, zamču. Ježiši, ženská bláznivá. Já ti tady budu furt zamykat jako vůl. Vyzvednu si z naší chránky starý dobrý ty pumpkin pie. Výborné. Mně se chce na záchod. Musím na veřejné toalety. Já u to bolí vždycky. Brácho, jak se směl? Doufám, že dobře. Prosím o soukromí. To se zase dobře vyslal. Paní učitelko, dobrý den. Tak, a já si jdu po cestičce. Pojď, ťapko. Paní učitelka tady není. Nikdo nehlídá ledničku. Má vybralý. To je jedno. Tak jdu domů. Musím se zeptat mámy, proč není paní učitelka doma. Pojď, čoklíku. Támhle je zlý creeper. Máma mě před nimi varovala. Jsou prý velice nebezpeční a zabíjí koníky. Tak pojď, čoklíku. Ahoj, ty toulavý pse. Pojď za mnou, pojď k noze. Hodnej pejsek, pojď. No, tady už zůstaň. Tak, možná bych mohl navštívit trejdu Ferdinanda, když tady není škola. Ale to je jedno. Jdu za maminkou. Tak jo, já vlastně zamykal. Budu muset odemčít. Sakra, zase je to na 7 západů. To bude chvíli trvat. Ha, a už jsem doma. Mami, maminko. Co je dneska za den? Sobotka, zlatíčko. Víš už spát? Aha, a já myslel, že musím jít do té otravné školy. Tak jo, uklidím si svůj vánoční obleček a půjdu domů. Ach jo, těšil jsem se, že si s kamarády zahraju na vojáky. Příště už si tu uniformu neberu. Zítra je neděle, tak to bych mohl navštívit toho strejdu Ferdinanda. Bez tak je tam sám. Bez tak si zase budeme po sobě střílet s lukama. A nebo starostu. Navštívím starostu. To se ještě uvidí. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, zlatíčko. Vyspí se dobře. Ty taky, mami.